Studio Česko. Sociální demokraté se třesou. Buď na Pražském hradě bude úřadovat jejich bývalý předseda, který ale řadu z nich nemá příliš v lásce, nebo místo předseda vlády, kterou chtějí svrhnout. Proto opatrně podpořili Miloše Zemana. Ten jim tento jejich postoj vrací. Tak představ, že jdu do prezidentské volby kvůli tomu, abych se někomu pomstil, je velice naivní. Od roku 2003 uplynulo 10 let a uznejte, že kdyby šel jakýkoliv prezidentský kandidát s programem pomsty, tak nemůže postoupit do druhého kola. Začíná Studio Česko, přijel sledování vás, vítá Ondřej Černý a naším hostem je místopředseda poslanecké sněmovny, sociální demokrat Jan Hamáček. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Tak kdo by podle vás byl pro Českou republiku nejlepším prezidentem? Tak svůj názor na to, kdo by byl nejlepším prezidentem, jsem vyjádřil v první kole volby, kdy jsem volil kandidáta sociální demokracie Jiřího Dienstbiera. Já jsem přesvědčen, že Jiří by byl velmi dobrým prezidentem a ten výsledek, který udělal, je velmi dobrý a to jeho nasazení v kampani bylo velmi, velmi dobré. A i ten výsledek překonal očekávání. I ten výsledek překonal očekávání a já si myslím, že stojí za to Jiřímu za to nasazení poděkovat. Nicméně nyní jsme v situaci druhého kola a máme dva kandidáty. Jedním je místopředseda této vlády, předseda velmi konzervativní strany, dá se říci nejkonzervativnější strany ve vládě, ministr zahraničních věcí Karel Schwarzenberg, který je spojen s celou řadou rozhodnutí vlády Petra Nečase, které my oprávněně kritizujeme. A tím druhým je levicový kandidát, bývalý předseda sociální demokracie, člověk, který jakkoliv není členem sociální demokracie, tak jsem přesvědčen sdílí celou řadu hodnot, na kterých je sociální demokracie postavena. To znamená, pro mě je to rozhodování jednoduché. Já jsem členem předsednictva strany, které jednomyslně přijalo onu výzvu k podpoře Miloše Zemana, takže já mám jasno. Je to skutečně jednoduché rozhodování? V této volbě je to pro sociálního demokrata velmi jednoduché. Tam se proto, protože Miloš Zeman, jak jste zmínil, nemá už stranickou knížku ČSSD, sám říká, že v srdci je nadále sociálním demokratem, ale když se podíváme na uplynulých 10 let, tak Václav Klaus také v srdci asi měl občanskou demokratickou stranu. A jak zatápěl jim předsedům a premiérům? To je spíše problém kolegů v ODS, že si nechali zatápět. Já jsem přesvědčen, že sociální demokracie je sebevědomá strana, strana, která má svoji tradici, má svoje hodnoty, má své lídry a je jenom na ní, jak bude s prezidentem republiky spolupracovat. A já jsem přesvědčen, že v případě, že bude prezidentem Miloš Zeman, tak ta spolupráce je možná. Tedy z vašeho úhlu pohledu ČSSD už je tak silná emancipovaná strana, že ani styl Miloše Zemana na ní nebude platit? Já jsem přesvědčen, že platí ta slova Miloše Zemana, že on nejde na Pražský hrad s tím, že by se chtěl primárně vymezovat vůči sociální demokracii nebo on se to vyvolávat říká před druhým kolem upřímně. Dobře, ale já mu věřím v tomto. Já si myslím, že role prezidenta republiky je jiná. Ta funkce má velkou důstojnost, má samozřejmě i velkou úctu občanů. A jsem přesvědčen, že prezident republiky bude vykonávat to, co se od něj čeká. A nebude koukat přes rameno dozadu, ale spíše do budoucnosti. Odosobněno, kdo to bude, ať už Miloš Zeman nebo Karel Schwarzenberg, co tedy vy od příštího českého prezidenta očekáváte? Já očekávám to, že bude přesně plnit povinnosti, které jsou mu dány ústavou, že bude s vládou spolupracovat na otázkách, kde je to ústavou předepsáno, tedy zejména v oblasti zahraniční politiky. Tam současný prezident podle mého názoru fatálně selhal a od nového prezidenta očekávám, že on, vláda, tudíž i ministerstvo zahraničních věcí, budou v zahraničí mluvit jedním hlasem. A to další, co očekávám od nového prezidenta, ať to bude Miloš Zeman nebo Karel Schwarzenberg, je to, že změní vnímání České republiky v Evropě. A tam já mám velkou naději, protože oba dva kandidáti se deklarovali jako proevropští, jakkoliv Karel Schwarzenberg sice deklaroval, ale to jeho konání ve vládě příliš proevropské nebylo, respektive konání vlády jako celku příliš proevropské nebylo. To znamená, že on nebyl schopen tu svoji vizi ve vládě prosadit. Ale každopádně, ať tam bude on či Miloš Zeman, tak to vnímání České republiky v rámci Evropské unie mezi našimi spojenci bude určitě lepší. A na co by se tedy primárně, co se zahraniční politiky týče, měl příští český prezident zaměřit? Na zlepšování pozice v rámci struktur Evropské unie nebo podobně jako Václav Klaus otevírat dveře ekonomické diplomaci, jezdit do Ázerbajdžánu a podobných destinací, Kazachstánu?
Já si myslím, že oboje. Prezident je hlava státu, takže já očekávám, že by v rámci struktur, kde je Česká republika členem Evropská unie, NATO, OSN, že bude ruku v ruce s vládou pracovat v intencích české zahraniční politiky a prosazovat naše zájmy, ale současně jako hlava státu může plnit klíčovou roli i v té ekonomické diplomacii, to znamená na trzích, kde Česká republika tradičně je přítomná, popřípadě na trzích, na které se Česká republika chce vrátit. A tam samozřejmě, protože tyto nové trhy jsou zejména na východ od nás, ať je to bývalý Sovětský svaz, Kavkaz, ať je to Asie, a tam samozřejmě podpora hlavy státu je klíčová, a to já od prezidenta očekávám. Tedy v tomto směru bude lépe, než bylo, ať už se prezidentem stane kdokoliv? Každopádně. Akorát já si samozřejmě myslím, že za jednoho prezidenta bude lépe než za toho druhého, ale v té zahraniční politice si myslím, že každopádně lépe bude. Sledujete Studio Česko a naším hostem je místopředseda Poslanecké sněmovny za ČSSD Jan Hamáček. Velkým tématem i nadále zůstává amnestie prezidenta republiky Václava Klause. Podle dostupných, ale z hradu dementovaných informací ji připravili tři lidé a váš stranický kolega, také kolega ve vedení Poslanecké sněmovny Lubomír Zaorálek, žádá jmenovité vymezení, kdo skutečně má dopad na tu konkrétní podobu amnestie. Pokud Václav Klaus a jeho tým nevyhoví, tak co dál? Tak protože to je absolutní zásadní otázka pro současnou českou veřejnost. Já si myslím, že ten požadavek je správný, že národ musí vědět, kdo to napsal. Protože ta amnestie je natolik skandální a natolik zasahla do života obyčejných lidí, zejména těch, kteří byli v těch kauzách, ať to byl H-System nebo Union Banka nebo všechny konkurzní mafie, byli poškozeni. A tímto rozhodnutím, jedním škrtnutím pera, respektive dvojím škrtnutím pera, protože tam je důležité říci, že kdyby to pan předseda vlády nepodepsal, tak žádná amnestie nebyla, tak tito lidé byli poškozeni a podle mě ztratili důvěru v právní stát a já si myslím, že je potřeba vědět, kdo tedy tento paskvil sepsal. A je potřeba, aby prezidentská kancelář odpověděla. Já si myslím, že to není o tom, jestli pan prezident chce odpovědět nebo nechce, ale prostě prezidentská kancelář je úřad a máme tady nějaký zákon, podle kterého na tyto informace veřejnost má právo a oni prostě musí vyhovět. Tedy podle vás ať vyhoví, páky. Přesně tak. Oni můžou vyhovět o své vůli na základě žádosti pana místopředsedy Zaorálka. Pokud ne, tak já jsem přesvědčen o tom, že je možné se toho domoci soudně. Skutečně? Co když představme si tu situaci, kterou si těžko možná představit, ale dojde k soudnímu líčení. A teď přijde Václav Klaus a bude dotazován. A on řekne, zapomněl jsem. Předpokládám, že to nebude Václav Klaus. Tam je nějaký aparát na hradě, nějaká prezidentská kancelář, za to určitě někdo zodpovídá, ať je to předpokládám kancléř. A oni prostě budou muset vyhovět případnému rozsudku soudu. A vy skutečně věříte tomu, že řeknou, ano, víme, kdo to byl? Tak já vycházím z toho, že všichni v této republice respektujeme právo a pokud dojde, já neříkám, že k ní dojde, ale pokud by došlo k takovéto soudní při a pokud by bylo nařízeno soudem, že teda ta jména se musí odtajnit, tak si nedokážu představit, že někdo tomu to nevyhoví. A co vlastně dělat v situaci, kdy ředitelka odboru legislativy a práva na Pražském hradě Dana Římanová jasně deklarovala svou pozici, která byla velmi výrazně odlišná od těch argumentů, které používal Václav Klaus. Co udělat s prezidentem? A teď zásadně odosobňuji od Václava Klausa, abych nebyl nařčen, že na něj útočím. Jak potrestat prezidenta, který by případně lhal? No to nejde, protože v ústavě je řečeno, že prezident není odpovědný za to, co v té své funkci koná a že v případě pravomocí, které jsou kontrasignovány, což je amnestie, je odpovědná vláda. Takže i mimochodem všichni ministři této vlády, jakkoliv oni o tom nevěděli, protože jim to prostě pan premiér neřekl a podepsal to. A nyní se vymlouvá jak malý kluk, že nemohl, protože on byl nějakým pošťákem. Prostě v ústavě je jasně napsáno, co jsou pravomoci výlučné a co jsou pravomoci kontrasignované. A stále platí to, že kdyby pan premiér tu amnestii nepodepsal, tak žádná nebyla. Ono zpětně to platí i na pana prezidenta. On se taky nemůže vymlouvat, že nechce podepsat ty různé mezinárodní smlouvy, protože prostě ústava říká, prezident podepíše po té, co parlament ratifikuje a měl by podepsat. Takže je to ze strany pana premiéra skutečně výmluva malého kluka. Není to tak, že v české historii neznáme případ v podobné situaci, kdyby premiér nespole podepsal? Tak pokud já se nepletu, ta kontrasignace tam byla doplněna relativně nedávno. Ano, ve věci je to konkrétní záležitost. Takže vymluvat se na to, že žádnou jinou amnestii premiér nepodepsal, je trošku amatérské, protože to prostě nebyla možnost.
budoucnost. A pokud v té debatě, která, pokud já vím dobře, tak to bylo v debatě ohledně změny ústavy vůči přímé volbě, tak se právě některé tyto věci doplňovaly a dávaly se do toho jiného odstavce, kde jsou kontrasignace předsedy vlády. No tak tím pádem toto byl precedens. A všichni ústavní právníci, snad kromě pana ministra Mlsny, tvrdí, že pan premiér měl právo nepodepsat. Tudíž pan premiér převzal odpovědnost a s ním tu odpovědnost převzala celá vláda. Vláda by podle zástupců TOP 09 měla najít prostředky jak právní, tak finanční povahy, jak poškozeným v současné situaci pomoci. Vy jako ČSSD podporujete toto řešení nebo ne? Tak mně přijde naprosto absurdní. Proč? Aby za to pochybení vlády, kdy tedy vláda umožnila amnestii, tak aby se z toho pochybení vyvlíkla tak, že řekne, dobře, tak to daňový poplatníku zaplať. Ale neměl by se ten požár alespoň hasit? Vy jste v pozici hasiče, který se dívá, jak hoří, když říkáte toto. Tak já jsem to nezapálil, ten stoch. To je prostě problém vlády. Popravdě řečeno, já si myslím, že vláda měla podat demisi, protože to, nebo premiér měl podat demisi, protože toto tak je opravdu naprosto. Hlasovali jste o nedůvěře. Přesně tak. A některá ta cvičení, kdy se vládní poslanci vymlouvali, že s tím naprosto nesouhlasí, ale na druhou stranu přesně tu vládu budou podporovat, byla docela zajímavá. Každopádně my jsme připraveni jednat o nějakém řešení, protože my v tom ty lidi nemůžeme nechat. Je tady návrh na to, aby například byla nějaká právní pomoc těm poškozeným. O tom určitě jsme připraveni jednat. Nebo odpouštění poplatků v civilním řízení. Třeba, kde tam se musí skládat razně vysoké soudní poplatky. Ale prostě, aby toto zaplatili daňoví poplatníci, tak to mně přijde absurdní. Tak Karel Schwarzenberg v pozici člena vlády řekl, pomožme a vymáhejme posléze ty prostředky po těch, použiju jeho termín, gaunerech. Je to tedy cesta, protože ti lidé potřebují pomoc okamžitě. Tomu já rozumím a říkám, jsme připraveni k jednání. Na druhou stranu, ti lidé bohužel i díky panu ministru Schwarzenbergovi nejsou gauneři, protože byli amnestováni a tím pádem se na ně hledí jako na nevinné. To je ten strašlivý paradox. Možná byste měl říct díky šéfovi, premiérovi Karla Schwarzenberga. Karel Schwarzenberg nebyl ten, kdo spolu podepisoval. Ale z ústavy není odpovědný pan premiér, odpovědná je celá vláda. Tak to je prostě napsáno v ústavě, tak si to prostě na té vládě měli nějak zařídit. Pokud pan ministr Blažek věděl o tom, že se chystá amnestie, protože evidentně o tom věděl, tak možná měl upozornit pana premiéra, že v ústavě je napsáno, že je odpovědná celá vláda a že by možná bylo dobré říct předsedům koaličních stran, že se něco takového chystá, aby nebyli překvapeni. Ale rozumíte, to je věc vládní koalice, to si musí vyřešit oni. Pokud oni přijdou s nějakým rozumným řešením, my jsme připraveni o tom jednat. Ale znovu říkám, přijde mi absurdní, aby za chyby vlády potom pikal daňový poplatník. Co ale ve vašich očích je oním rozumným řešením? Když zároveň říkáte, nechceme, aby pikali daňový poplatníci. Ne, já jsem to naznačil. Samozřejmě je to možné v tom zmírnění poplatků za těch soudních poplatků, případně nějakou bezplatnou právní pomoc, ale nemyslím si, že je možné prostě vzít ze státních prostředků ty objemy, které jsou v této věci žalovány, a těm lidem je prostě vyplatit. To si prostě dokázat nedokážu představit. A co s instituty amnestie a milosti dál? Protože teď budeme mít přímo voleného prezidenta, který bude mít svým způsobem silnější mandát. Měly by ty pravomoce zůstat ponechány takto? Nebo by zde mělo být omezení typu, že abolice by nebyla přípustná? Jakkoliv milost chápu jako feudální přežitek, tak si myslím, že je jistou tradicí v našem zřízení, že tento institut funguje, tudíž já bych nechal milosti v pravomoci prezidenta republiky, tak jak to je dnes nastaveno. S čím bych souhlasil z těch řešení do budoucna je ukončení možnosti poskytovat tu abolici, to znamená zastavení trestního řízení. To pokládám za skandální. Já si myslím, že skandální v kontextu toho, co se stalo. Já si myslím, že pokud doběhne nějaký soud, je rozhodnuto o vině a trestu, tak poté je možné individuálně tu věc posoudit z pozice prezidenta republiky a v odůvodněných případech například zhoršený zdravotní stav nebo péče o děti, nebo to jsou ty věci, kdy to je asi hodnost zvláštního zřetele. Takže
To bych umožnil, ale rozhodně bych neumožnil to, aby ještě v průběhu trestního řízení, kdy prostě policie pracuje na 100%, státní zástupci na tom strávili dny a noci, tak aby to rozhodnutím jedním škrtnutím pera to celé bylo zastaveno. Takže já podpořím, pokud bude novela ústavy taková, že tu abolici neumožní, respektive ji odstraní z ústavy, tak jsem připraven to podpořit. A zaznamenal jste ve sněmovně už aktivity tohoto typu, nebo je to jenom záležitost, o které se mluví v rámci veřejnosti? Ne, já jsem zaznamenal aktivity v Senátu, kdy naši kolegové, zejména předseda ústavně právního výboru, kolega Antl, chystají veřejné slyšení. Já si myslím, že u takto závažného tématu není možné rozhodovat nějak pod tlakem rychle. To znamená, pojďme udělat seriózní debatu třeba v rámci Senátu, který k tomu je vhodný, veřejné slyšení za účasti renomovaných právníků, ústavních právníků, a pokud z tohoto veřejného slyšení vyjde nějaký návrh, který bude tedy tou odbornou veřejností prodiskutován, tak ho potom pojďme projednávat. Sledujete Studio Česko dnes s místopředsedou poslanecké sněmovny za ČSSD Janem Hamáčkem. Teď jsme mluvili o prezidentské milosti. Uvidíme, zda kvůli prezidentské volbě nebude potřeba hledat nového ministra zahraničí a také kdo bude posléze případně ministrem obrany, protože další volná židle, kdo by jim podle vás měl být? Tak ministrem obrany, pokud se mě ptáte na ministerstvo obrany, tak by měl být někdo, kdo tomu rezortu aspoň trochu rozumí. Voják nebo nevoják? Civilista. Rozhodně civilista. A měl by to být politik. Já si myslím, že není možné donekonečna vytloukat clean cleanem, respektive řešit tu personální vyprázdněnost vlády tím, že se hledají různí nestraničtí ministři. Tak my máme nestranického ministra vnitra, který je bývalý policista. Teď jsme málem měli nestranického ministra obrany, pana generála Picka, protože to byla taky jedna z možností řešení. A to si prostě nemyslím, že je dobře. Ministrem má být politik, má to být někdo, kdo má ponětí o tom, co se v tom rezortu děje, ale současně někdo, kdo má taky nějaký politický mandát, protože ta nevýhoda nestranických ministrů je to, že samozřejmě oni za ten svůj rezort musí bojovat na vládě. A pokud ten ministr nemá backing té politické strany, no tak se mu velmi těžko vyjednává. A tudíž nominaci nestranického ministra já chápu jako řešení nouzové a ne příliš funkční. Takže já bych uvítal, kdyby vládní koalice se zamyslela a našla z vládních řad někoho, kdo je schopen ten rezort odpovědně vést a je schopen i s tou svojí vahou politickou za ten rezort bojovat. Tak resort obrany v tuto chvíli převzal pod svá křídla premiér České republiky Petr Nečas a poté, co se zbavil Karolíny Pík, tak opětovně instaloval do pozic bývalé představitele resortu a mezi ně patří také bývalý první náměstek Vlastimil Picek. Já bych byl rád, aby ta Bílá kniha opravdu ukázala tu cestu armády České republiky trochu dopředu, to znamená minimálně na těch 5-6 roků, tak jak se normálně zpracovává. A k tomu bych byl rád, aby i rozpočet ministerstva obrany byl stabilní, protože my umíme pracovat s menším počtem peněz, ale hlavně, aby to bylo stabilní. Řekl v minulosti generál Picek, tehdy ještě v pozici náčelníka generálního štábu. Vy říkáte, měl by to být civilista, měl by to být politik, ale v tuto chvíli, kdy se třeba dojednává další možný pronájem stíhaček Gripen, on je součástí toho vyjednávání, nebyl by nejlepší volbou z odborného hlediska? Tak samozřejmě, pokud vládní koalice nikoho nenajde, tak odborník formátu Vlastimila Picka by byl samozřejmě lepším řešením než někdo typu Karolíny Pík. To jsem několikrát vyjádřil ve svých vystoupení. Ale zase, není to úplně standardní řešení, ale otevřeně řečeno, a musíme čestně přiznat, že sociální demokracie toto řešení už také použila. Ve chvíli, kdy neměla nebo nebyla schopna generovat civilního odborníka, tak jmenovala ministrem obrany pana generála Kostelku, který ten rezort zvládl velmi dobře. To znamená, jako nouzové řešení jsem schopen to přijmout, ale a nemůžu to příliš kritizovat, protože jsme ho také použili, ale ta moje priorita by byla opravdu silný civilní ministr. A návrat těch lidí, které vyhodila Karolína Pík, například náměstka pro vyzbrojování generála Bulanta, jsou podle vás v pořádku? Tyto návraty nebo ne? Tak já to chápu tak, že bylo potřeba stabilizovat rezort, který nástupem Karolíny Pík dostal opravdu těžkou ránu. Mám se ale některé zakázky, za které zodpovídal pan Bulant, úplně nelíbily. Nelíbily. To já řeknu otevřeně, ten problém s uniformami je tady dlouhodobý a asi
svůj jistý díl odpovědnosti pan generál Bulant nese. Takže zase, já to chápu jako řešení dočasné a očekávám, že ve chvíli, kdy nastoupí ministr s plným mandátem, tak on si sám rozhodne o tom, kdo budou jeho nejbližší spolupracovníci. A to je mimochodem i to, co bych se chtěl toho budoucího ministra zeptat, s jakým názorem na toto jde, s jakými personálními opatřeními on počítá, aby se tam zase nestalo to, že večer se dozvíme, že nebude žádný kobercový nálet, no a druhý den tam bude taková ta atomová bomba. Takže to bych očekával od pana premiéra, že také předtím, než někoho vybere, tak s ním tyto věci prodiskutuje a že ten nový ministr bude trošku předvídatelnější než Karolina Pík. Tak Karolina Pík zase říkala, že o některých dohodách neměla ani tušení, ale když se zastavíme u vyzbrojování, tak jak vlastně v této záležitosti dál? Protože bývalý ministr Alexandr Vondra ještě se svým náměstkem panem Šedivým rozjeli nákupy přes alianční agenturu, které podle těch propočtů ušetřili nějakých 13%. Je to správná cesta? Zcela jistě. Já si myslím, že a já jsem byl čeští zbrojaři v tuto chvíli nejsou úplně nadšení a říkají, podívejte se, ta ekonomická situace není úplně ideální, ale my nakupujeme v zahraničí. No dobře, ale tak ve chvíli, kdy stát nemá peníze a je oprávněně kritizován za to, že zakázky na ministerstvu obrany jsou podivné a nejsou transparentní, tak toto řešení je cestou, která evidentně české firmy ale zaměstnávají lidi v Česku, platí zde daně, platí odvody. To je samozřejmě v pořádku a stát by měl najít cesty, jak tyto firmy podpořit, ale současně i ty firmy by měly najít cestu, jak se zapojit do těchto nadnárodních struktur. My jsme v Alianci již nějaký pátek a ty alianční struktury fungují. A tam třeba já vidím roli státu, že by měl tedy více lobovat za české firmy, aby se dostávaly k těmto aliančním kontraktům. A tam možná stát selhal, ale říct si teďka jenom proto, aby jsme zachovali výrobu ve zbrojovkách, tak budeme nakupovat o 50% dráže. To si myslím, že není úplně obhajitelné. To znamená, jsou jiné cesty, jak podpořit české firmy a například i v oblasti exportu a současně je potřeba hledat vždycky tu nejlevnější cestu tak, aby ten státní rozpočet a zejména rozpočet ministerstva obrany, který je napjatý, tak aby opravdu ty peníze vydával z péčí řádného hospodáře. Tak ten napjatý rozpočet čeká ještě jedna poměrně zásadní investice. Velmi brzo by mělo být dojednáno, jak dál s nadzvukovými stíhačkami. Jak tedy dál? Mělo by to být bilaterální jednání? A nebo je skutečně v této záležitosti lepší jít přes tu agenturu Severoatlantické aliance? Tak v této oblasti to asi nejde, protože Alexandr Vondra uvažoval i v této záležitosti o té agentuře. Ale tak já si myslím, že to by šlo v případě, že bychom ukončili z nějakého důvodu jednání se Švédskem. Což není vyloučeno. A v případě, že by se vypisoval úplně nový tender, například na nákup, nebo i možná na pronájem, tak tam by asi nějaká role pro tuto agenturu byla, jakkoliv tato agentura spíše zajišťuje takový ten, řekněme, spotřební materiál. Ale je to asi možné. Na druhou stranu, ta jednání se Švédskem jsou relativně daleko. Já jsem přesvědčen, že pokračování v té fungující spolupráci na bázi Česká republika Švédsko je asi tím nejrozumějším řešením. Stále jako pronájem nebo lepší by byl odkup? Já nevidím důvod, proč to letadlo kupovat. Já si myslím, že forma toho jakoby operačního leasingu, který se ukázal jako efektivní, je ideální, protože tam je ještě jeden důležitý aspekt a to je logistická podpora. A ve chvíli, kdy ta letadla máte pronajatá a ten dodavatel se zavázal, že vy na těch letadlech odlétáte jistý počet hodin, tak je jeho problém, jestli ta letadla lítejí nebo nelítejí. A můžu vám říct, když se bojím s vojáky, tak oni z jejich vlastních zkušeností říkají, že ta podpora ze strany švédského výrobce, například dodávky náhradních dílů nebo opravy, je nadstandardní. A když to porovnávají například s jinými státy, které mají jinou techniku, tak tam ty čekací lhuty na díly od výrobce jsou násobně vyšší než ze strany Švédska, protože Švédsko je smluvně zavázáno k tomu, aby ta naše letadla lítala. Tedy v tuto chvíli vy sice chcete i nadále svrhávat vládu Petra Nečase, ale v této záležitosti, co se jednání se Švédy týče, tak může počítat s vaší podporou jako ČSSD. My jsme byli průběžně konzultováni během toho jednání, takže já jsem měl informace o tom, jak to jednání pokračují. Máme i teď, vím, kde ta věc stojí. Kde stojí? Už je před podpisem? To nebudu komentovat. Protože když víte, tak byste mohl říct. Já to vím, na druhou stranu tyto věci nejsou úplně veřejné. Nicméně očekávám, že ta věc se velmi záhy nebo v dohledné době nějakým způsobem vyvine, uvidíme jakým, protože samozřejmě ještě to není hotové a vždy to může ještě nějakým způsobem selhat. Úplně jednoduše, letos bude podepsáno? Takhle to nejde říct. Tam jsou nějaké podmínky, které
nabízejí Švédové, jsou nějaká očekávání, které máme my. No a pokud se tyto dvě křivky protnou, tak to může být podepsáno. Jak daleko je k protnutí? Nedaleko. Tak to bylo dnešní Studio Česko a naším hostem byl místopředseda Poslanecké sněmovny z řad ČSSD Jan Hamáček. Děkujeme, že jste přišel a někdy příště opět na shledanou.